Zadat! To nenatáčí. Jo, natáčí. Takže ahoj, čau, mňau, já jsem Express a tamhle je Chrone vedle mě. To je ohnivej, co mě chce asi zabít. A my jdeme hrát lolko a teď mi nahrou písničky, protože musím pustit teď. Je to dobrý. No, zase hrajeme lolko, víte co s náma je Graves, Mastery, Olaf, Brand, Darius a jsme proti Katarině, Jorikovi, Twisted Fadeovi, plus Sapphire, Ezrealovi, Axin, Xelovi, držu bu a teďka mluvím. A není to Shut Up Guy. Je to Shut Up Guy, nebo Richard, no jak chceš. Není, to jsem myslel já to slovo. Jo, ty jsi mi myslel Richarda, jo, to si zajímavý. Jeho slovo, jak jsem, jak mu nazýváme jméno, do prdele. Shut Up Guy. No to vymyslel, ale. Charir. To. To je mocný, jo. Richard Víš srdce, ty ve. Richard Gere. No, ale Richard Gere, ale to kámo říká jako Grill, vole. Nikdy víš co. Víš, tak na návštěvu nebo takhle. Na návštěvu, to je slovo. Dneska přijde Richard Gere, jo, to je úplně debilní. Ale nechci video. Odpíš s tím, jo. Jo, a možná budeme dělat von asi. Tady David, let's play na Metro 2033. No, ještě to nepředběje, ještě jestli mi to co jsem to udělal, hej? No mně to jde, ale když to dám na DirectX 11, tak se to seká. Když to dám na DirectX 9, tak je to dobrý. No a ty máš lepší grafiku než já. No a ty máš víc ramky a lepší zdroj, teda zdroj. Ten, víš jak se jmenuje, ne? Procesor, no. Jo, lagy. Ta grafika je docela podstatná, no, v tomhle tom. Musím si koupit novou, ale víte co, jak je to drahý, ale já hraju proti Katarině. Hej, spálím, nespálím. Proč dobře. Já jsem tak křivý, abych se za to mepěstí. Jdem tam, pojď. Nejdeme, je tady zombík. Zombík, no. Hej, duch na mě útočí, Martine, sara to, prosím, děkuji. Co je, vole? Já jsem slepej, ty vole. Dobrý den. No, on tam je! Tak a pojď. Daj do toho, pojď do něj. Ha! Ne, prosím, já nechci, já tady nejsem. Vyšší. Teď šurák. Doufám, že to, ty vodo, ty jsi lakr normálně. Vidíš, počkej, já říkal, že nechci. Prostě, jako to bylo teď. Ale já nemluvím prostě, ty teďka mluvíš prostě, tak držu bu. Ne, fakt, no, takže, zavři ústa, a já budu muset snovit písničku, ty vole, asi. No, a mě říkáš, že to je nahlas, co? No, já to mám furt potichu, ale. A takhle to bude dobrý. Já se netrefil, proč jsem se netrefil? Já jsem Fyler. Jsi Lifer. Lifer. Steel. Počkej. Steel. Máš balls of steel. Bum, zapálil jsem ti a ty jsi na mě hodila díku. Takže ty uhoříš a já to přežiju jenom s botnýma ranama. Pundo, hej, on se jmenuje Pundo, 21. Pundo mundo. Zapálím tě. A teď stuna! Ne! Já toho miniona nemám rád normálně. To je špatný. Oh, kamaráde, ty chcípneš, nebo já, to je jedno. Ne, díka do mě ne. Dobrý, no a teď se to odraží ještě párkrát. Už pětkrát a to je. Co je Johnny? Ne! Já jsem lama. Jsi lama, jo? A jo, já se netrefím tím fireballem, já vždycky tyjo, někam dopryč. Ty vole, tak co to je, hej, minioni zasraný. Ahoj. Zapalí! Ne, tak. Hezká, trefil oba dva, double shot, tingly. Nech mi ho master, ty vole. Tebe můj, vidíš to? Hezky, ty jsi mi dal stuna a nic se nestalo, tak to si frér. Ukaž fréra! Ty vole, jsem to postral. Mě dochází mana. Tak si ji zavolej, ahoj! Mano, pojď sem ke mně. Potřebuju tě, abych mohl kástit, kurňa. Hej Johnny! Ty vole, tak co hej? Tadle to. Ne, tam jdeš, tě zapálím. Jo, a teď stun! No, a nechtěl bych už nikdy hrát za toho, za Twisteda, za ně úplně debilní si vybírat ty karty. Mě to jiné nešlo. Že za ně už nebudete, já jsem tě teď neslyšel. Co že za ně nebudu hrát, za ně je debilní si vybírat karty. Dík za můj sekeru. A ty tak si borec. To ano. Dáš vždycky tu stunovou a no chance. Já jsem tady, pojďte za mnou, prosím. Ale vy ne, minioni, já vás nemám rád. Smrdí vám z úst. No, zapalil jsem, já jsem macher, ty vole. Pojď jsem tady! Vedle. Já to viděl. No tak jdu. Prečo? Vždycky podíváš, když mi to nejde, viď? Ty jsi zlej. No já si vždycky kouknu jen tak občas, víš co? Co má kdo za itemy? Já mám skoro nejvíc. Kecám. Ty máš vždycky nejvíc. Počkej, písnička nahraje, co to je?
A do Full HD to asi nedám, to ze sebou 5000 let renderovat. Navíc to, víš co, ne každý má Full HD v obrazovku, víš co. To je jedno, ale když to je ve Full HD, jako mě se na to třeba v tom nové 720 obrazovce, tak to vypadá líp. Aspoň myslím, já nevím. Co je vole, máš nervy. Já jo, já tě chci zabít. Rozumíš tomu? Já jich chci jaký zabít, ale nějak mi to nejde. Já si dal jenom jeden kill a to mě pede deprimuje. A já si ještě nedal žádný, představ si to, tyjo. Já si to nemůžu představovat, já v této době nežiju. Tak já ty jdeš na apel, asi nevím. Tyjo, no pojedu na damage, viď? Ale on, ty ne! No! Jo! Oh, sekera! Strefil jsem toho, kterýho jsem nechtěl, ty. Vedle. Ne! Co tady dělá? Asi nic, co? Krténi, zlí kluci. A já umřu, nechte mě! A nevíte co, pojďte za mnou a když vydržíte 30 sekund, já se healnu. Tak ne. Co se jde na vás? Opravdu? Jo ano, jde na tebe. Nikdo. A tak nejde. Počkej, oni mají... Má 3 level, jo. Nemají čangu? Co to za holdu, ty? Zapal, jo! Jo, já jsem takový machsor, kam. Něm! A mám ulti. No, pojď do mě, pojď do mě, pojď do mě. Máš strach, co? Brdě koule. Němci nahoře. Němci nahoře. Němci na cestu, na cestách! Proč mi nedal stůl na ty hovado? Jo, takhle to děláš, jo. Já si myslím, že mi to bude bolet. Pojď do mě, pojď, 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 pojď. Zase 666 goldů, já se vždycky na to podívám prostě. Hej. Ale já nevím, já vždycky se tam podívám, vždycky když jich mám 666. Mě ďábel mě miluje. To je dobře. Ahoj! Dáš mi stůl na? Nedáš, co? Já jsem to věděl. A nic. Počkej, ona na mě dá ultinu, ale já už to vidím. A budu mrtvý, protože nemám flash. Já se chci healovat, vypadni. Tak, life steal, funguj. No, he, a dá ultinu. No, se na to mastruj. Akorát to úplně posrala. Já jdu domů. Ha, to čumíš, co? To čumíš, co? Ne, nečumím. SS, vole, on tady není ten... na... víš, kdo? Jasně. Nevím, ale je mi to jedno. No ten Jorik. Jorik. Já nevím, mě to přijde vtipný, jak vypadlo. Toho jméno. No já nevím. Tyjo, to je srandovní, tyvo. Já tady chcípám smíchy pod stolem. Já taky. Co je, vole? Solem ne, ale u stolu. Ne, proč mu na to pušlo úplně rychle? Jdem do něj, pojď. Pojď, Pepo. A ser na něj. A nebo jdem do něj. To je co? Heal a víš co, to je co? Ne! O, díky. Ale zabil ho, ale. Ale proč jsem šel k věži, já jsem, jo počkej, on tam byl, na nevím, já si to nepamatuju. On šel k věži, tak proto si šel na něj. Já vím. Hej, jsem zaplnil to, co jsi já. Master, nemusíš se bát, neboj se, jdeš do něj. Počkej, já si ty písničky, hej. Za chvíli jsem tady. Už nahráváš. A jsme zpátky a ty si řekl, už nahráváš, zrovna když jsem to zapnul, takže to je halda, ano, a já si koupím potiony, nechci tady to. Luka, mastery, no, nic moc. Počkej, mám přijde Katarina, jsem dead, co? A ne, jsem taky. Dlabu na ní. Dlabingli. Tu věž nedáš, protože nemáš attack speed ani damage, ale máš zase ability power a to je hustý. Zhoř tu věž, dělej, jdete kámen, musíš já rozstavit. Já zapálil to, ale tak... Počkej, mastery umřel, jo, to je debil, to je ale hovad. On dá 6 kilů, Darius. To je kár. On je killing spree. Tak, zapálím tě! Že tě to baví. A ultina nemá cenu, protože bych nic neměl. Víš co? Ne, on má ultinu, to je špatný. This is very špatná věc. Ty, já ji nemám rád normálně. Jako ne, stun pod věží je for the win, jo, nebo co? Ty, já musím zas domů. To se nedá, ona se vždycky proflešne přes ten můj oheň. Já ji nemám rád normálně. Hej, mástře, dělej, on se tam je... Dělej! Vyhoňuje někdo péro. Přijde a zabije mě. Co tu děláme? Já jsem se mě zbláznil, proč jsem to provedl? No, já jsem kreten, ty vole. Co jsi dělal? Nathan naběh normálně jak tank. A vypamatuješ, jak stál u TV, že na tom fidla jdu z nich naběh úplně, ty vole. To bylo moc rýpe, jak se chcí rychle. Jo, a to se nepamatuju, ale něco takového se stalo. To bylo nějak převčírem. Jo, a jde na vás, co se? Tak to napiš. To je creeper, ty vole, au. Tyve, ty sluchátka mi zabijí uši, tyve.
Mastře, ser na to, má tam hodně minionů a ty umřeš. No vidíš to, jak utíkáš, ale on tě zabije, protože tady má svůj klon. A já ti měl napomoc. Já jsem tím předtím ubral půlku, já jsem. Běž do něj, tam do něj, nahoru. Pojď. Já nevím, proč musím říkat, že jsem machr, ale mně se to prostě líbí to slovo. Ne! Já ji nemám rád normálně a mám půlku ty vole života. Dělej mastře, musíme dát tu věž. Rozumíš mi? Ne. Ha, on je tady, on se dá stuna a už nemůže. To je nasere, co? Proč jsem to udělal tak málo? Nevím. Ne! Dobrý den, já tady jenom projdu, jestli vám to nevadí. Vám to asi vadí, co? Vás to přímo sere, proč nehrajou ty vole? Já jsem si nekoupil AP. Jo, já to se kape failím, hej, to není možný. This is not possible, yupi. Já vždycky počkám, ha! Vlastně hoře, to pak zase na mě jde, já ji nemám rád normálně. Cože? Co jsem to provedl? Nehýluj se, stejně ti to k ničemu. A k něčemu to je dobrý, no ale tak jako, víš co. Ne, na tohle útoč, dělej, zabiju. Tak, a ty tohle, jo, dobrý. Ty už nesereš! Ty vole, ty máš damage. Já bych vám pomohl, ale... Co to bylo? Zahaldu, pojď do něj! Jo, on nemá život, to je kokot. Haha! Tak to halda. Ani jsem si nemyslel, že si někoho zabijem a prostě killingli. Killing spirit, co? Ne, počkej, ta dýka půjde do mě, já to jo. Pojď na věž, mástře, neboj se. Neboj se a pojď na věž. Ser na to, ještě nechoď pryč. Musí napsat, ne? Haha, počkej. To dop... Co to je, hej, on tam je tancuje mezi minionama. Děvka jedna, ty jo. Co je? Jo, jsem mi neutočil, mé lagy. To je divný. Ne, tu ten farbo mě štve, má to letě nadu. A není to tam. Prostě zmizí, ne, úplně voleně. Nic a prostě ne. Uberte mi někdo život, ať se tak spít. No minioni, pojďte do mě. Já jsem tady, hele. Tak, pojď do mě. Bum, chytnete. Ha, do prdele. Nechci, nechci, já nechci. Se na to. To je co? Ale já jsem takhle pro sekeru a ty se na mě vysereš. Se na mě, prosím tě, nech mě. Ne, já nejsem. Ne, makare. A jeho pes haldě, pojď mi pomoct tady. Tady, jsem tady. Ha. To bolí, bolí to. To tě bude taky bolet, vidíš to? Halda, ne? Spoješ sem na ti pomůžu. Já nevím kam mám jít, já musím utíct. Ne, proč jde do mě, proč jde po mě? Čeká, tady budu takhle stát a halda. Ne, tam jsem to šel. Do piče, ale utíkal jsem dlouho. No, zabij! Kurva draty, to je blbec. Prej nebudem mluvit prostě. Já se na to můžu, ale fakt by to něco prostě vykadit. Vykadit. To je pán blbost tohleto. 3-3-1, já taky vždycky začínám, to je divný. Ale on jak si myslí, ooo, čum na ten meč, jak se heal. Já mám špatný skoro, mám zase 91 a to. Dám si tu písničku nahlas, labu na vás diváci, ne, dělám si srandu, ale jako já fakt tu písničku musím mít nahlas, prostě to bylo, aby to byl zážitek, kapete to. Tak si kup nějaký sluchátka, který to tlumí. No já je, oni tlumí, ale já mám blbě nasazený, že aby mě z toho neboleli uši. Já je mám jakoby předsunutý před ušima, takže proto je to slyšet do mikrofonu. Co ty stál člověka, he? Nějaký pepa. Neboj víš? Se, mástře, on se bojí, aha. Jo, tak proto se bojíš, jo. Pojď do nich normálně, neser se s nima, ser se s nima, hodně. Tak a pojď. Tak, už mám víc apel a teď mě nikdo srát nebude. Pojď. Nebyle. Don't srát mi. Ty kokote, pojď, já nemám rád, ty, on se bojí nějakého mrtvého kokota. Jo, já jí zapalil. Stun, ne, tak jí do háje. Ne, počkej, to dá dýka, je na prd, dobrý. Ne! Pojďte mi pomoct a... Se, se. Ne, Darius mi jde pomoct. No a jde vám tam nepomoc. Od pomoci nech mi. Te, chápeš to, on na nás vletí a hned dá ultinu, aby si... A já ho zapálil. Ah. Hej, mastři, ty bereš drogy normálně, fakt že jo. Pojď tam na něj, ne? Sice tam má nějakýho kámoše sebou, ale to úplně nevadí. To je jedno všechno, tady to... Ty vole, damage jak svině. Skoč na ně, hodne. Ty co to za damage od nich? Tak je to Jorik, no.
No, nemám rád to hrdinu, já jsem si měl koupit tehda, a tehdy a předtím. Před dobou, v době kamenný ještě. No, teď ještě byly prostě ty kamenný spoje, kamenný grafiky, všechno dobrý. Jo, no. Jo, toho trapnýho, ty víš co, borci, co si koupí ten skin na něj. Jo, ho neviděl ještě, ukáž ho. On se mění i jako to, jako jeho vzhled po těch levelech, to je plná blbost. Cože? Ne, jako když dosáhne nějakýho levelu, tak se mu změní ten vzhled. Aaaa! To je hustý. Ale nic moc jako no. Takovej. Gej. Já jsem chvilku nevěděl, kdo jsem, no háj. Ale vždycky vylepšují taky buzeranský hrdiny, můj pár Bieber, ty vole. No běhni mi do toho, no a vedle. Já jsem tak... Jde to sem. Radši namit. Syn zeho bere drogy a já ho jdu zabít. Nejdu, asi nejdu. Ty vole, tak co hej, já nevím, co mám dělat. Miluješ mě, šohaj! Tak ne. Ne, to je... Klo, sakra, já jsem chtěl do něj. Nemám tě rád! Pojď do něj, pojďte někdo. Utinu, ty vole. Počkej, pojďte se. Umřete! A zabiju ho! Prosím, zabiju ho! Zapě! To Markanta, dělej! Blesk! Dělej blesk! Triple kill nemohl bejt, protože jsem to posral. Ach jo. A dobře, double kill, buď rád. Ale já jsem chtěl zabít tam to. To haldo, ty jo. No, mám kill, mocně, aspoň něco, ty. A hustě, můžu vlastně, já... No, opět nevěděl, co mám dělat, kámo, opět ne, co to děje. Tak, kdo mi dal hodně damage? Omen of War. Tyhle, Omen i Showmeny, normálně. Mám samý Omeny, co to je? Co musím přeložit na Google, tyhle, Omen. Omen, kde to máš? To je ten Jurikovo spell, nebo nevím co to je. Nepřijde tady ten... Bundo. To už zabili mi kozenku. To je prostě fakt ust. Já vím. A já tě slavím. Jo, tu věš, my jsme mohli dát jako. Má mě jako fakt docela sem. Pravdu. Mně se jde, jak teďka udělali novýho Xinza, že tě zahodí tím... Kopím, vidíš to? Teď to říkám a on jo. A strhne, chápeš to, to je úplně trapný teď. A já místo říkám, jsem řekl šíkám, nebo něco takovýho, prostě pšíkám, víc co, na mikrofon! Tak no. A? Vraťte mi sekeru. Serte na mě. Já nemám ultinu a umírám. Hustý je to no. Co se jako myslíš, že mě zabiješ ty blbečku? Nezabiješ, já. Já nemám ultinu, já tam chci dát ultinu. Myslím, že to úplně, to je blbec. Teď to je dobrý, já můžu jít do věže bomby. Nemůžu. Je tady Jorik zase, tyhle. Vypadni! Že já mám ultinu, počkej. Přepínám hudbu, teď nemůžu. Už můžu. Já tě zabiju, nezabiju pomoc, tě. Pomoc. Ale aspoň, že chcípnu. Já ho zabiju. Já opět zapomněl, že umí spalovat lidi normálně. Kremace jedna. Co jsem to udělal? Upal! Uhoř ty! Uhořím! Neon! Ne! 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 Normálně, počkej chvilku. Jsem tady, mě zas, asi řvu. No já taky řvu, teď přišla máma, že mě slyší až z kuchyně. No. Přes já, okno. Jak můžu spát takhle brzo, ty jo? Protože jsou unavený ze sekry vždycky, tak teď si to užívají, že sekra. Ze sexu. Co? My jsou unavený ze sexu. Nebyla taká ti nerozuměl. Sekra pryč. Aha. My jsou rádi, že můžou spát, jo. Nechte tu věž. Pak i budeš rád, že můžeš spát, když až budeš starší. Asi. Předpokládám, když nevím jako. Kdyby nám dali věž, to jsou zlí kluci. Já to neochráním sám. Ty no, jsi kráva, víš? Víš jo, že jsi kráva. Ty je debil. No! Nechci! Vidíš to, já říkal, že nechci a prostě jsem nic neměl. Ty jo, ty máš damage. Vidí do prdele. Range, že by si objevil Ameriku. Nech toho. Já bych něco mám dělat, hej, bez života. No, dobrý, zabili. Dí si ultinu. Kolik tu já mám dva asistivosti. Zabděj, Alpha Strike, ty blbečku. Jak zabil v tom portově. Rychle lifesteal.
Ty vole, proč mi to zabíš, blbečku? Stočni toto jít, brokovní si do prdele zmrde. Ale... Vole, já se netrefil. No teď ho zabije tě, věš, a tobě to nevadí. Aha, ona neměla život. Tak to jsem posral. To je můj modrý buff. Já už jsem živý. A on tam nebude. Ty vole, proč to vždycky platí takhle? Aby tě to naštvalo. My jdeme na kádra, jupi. Kádra FTV. Počkej to na mě, vy tady počkáte na vodní výhu týpka. Se zlý na mě. Ha! Je hustý. No až snímeš tím ke mně ty kokoté, ty vole, to je fakt zmrt. Počkej, Katarina, pomoc. Tam někdo je a vy ho vůbec neznáte, co? Senorita Severiver. Co, ty jo, PewDiePie, ty jo. A to už jsem dlouho nekoukal, na já tohle brce. To je trap. Ty jsi zlej, ty nemáš, ty nejsi obrácha. Bro Army, co? Já jsem Bro Army, ale... Jo, ty jsi 1 000 000 něco lidí, jo, teď jo. No. A jsem na to hrdý, víš. Tak mě mrdej. Ty mě miluješ, co? A já jsem běžel úplně na hovno. Oh, teď uvidíme ultinu, jak letí v černobílém provedení, ano, a už je pryč. Já mám liter. A nesi život, já chci damage. Ale život je dobrý, ale damage je taky dobrý. Já vůbec nevím. No já si koupím nejlepší kamarád meč. Tak teď si koupím stole, prodám to, stejně už třeba nebudu. On to nikdo nechrání, to je špatný. No, takže věž je v háji. Není. Je no. On existuje nějaké high pro věže, jo? Tam se chtěl podívat. Nikdy to tady nepušnete už. Já to vám to zakazuju. Zase takový bug, to je blbost, jo. Dělej! Dělej! Se na to. Dumbež, je normálně. Tady, nechte tady, ho. Tady. Nech ho, teď to je klon, to je debil, ty jo. Myslí. A nikdo jiný tam nejde, takže zase já jsem. Aho, já jsem nevšim. Aho, ty jo. Víš co, nějak mu řekni, aby šel zpátky. Pojď s ním, nahoru. Pojď s ním. Jestli na mě vyběhne a zabije mě, tak... Tak já jsem tady, no. No, tak hlavně. To nechytím. He, tam šel. Jí, na něj. Hej, moc se nechá od něj mlátit. Protože víš, že nemá damage. Já jsem si to chtěl stealnout. Ne. Ale fakt jsem to chtěl udělat. Já tě chápu, já jsem to taky chtěl stealnout, protože jsem to udělal, ne? A já mám 676, tak počkej, oni by ho možná zabili, takže jako to nebylo. Počkej, on nás vidí, pojď radši dohromady. No, tamhle. Zlej kluk. Jdem na něj, pojď. Ty vole, ten master je lakr. Je to lakr, tak pojď tady. Hej, on je tady, hele. Nahoru. Nahoru. Dvě držu bulátovi. No, takže jsi šel jinam. Sakra. Ne, jám si sem. Strašně jsem šel jinam, děti, jo. Tak to je asi škoda ulti, že? Ha, blbečku. To je takový smrt, ty vole. Ne, Steelerská kunda. A tě healnu. A zapnul jsem si ultinu, to nevím, proč jsem udělal. Já taky ne. Ale pomoc. Tam je Ezreal. Já se bojím, víš co. Ne! Máš se proč bát, no? Mám, no. Chytejte se kterou někdo. Nikdo, vole, teď jo. Přitání je, dělej! Dobře, ten blesk je úplně mocnej. Ale stojí život. Tyjo, co? Kolik vás tady je? To je hustý, ne? Cizel ze zaru! A teď vás odhodí. Co to je? Máš tě tu. Tak bylo hodně moc. Trapný. Koupím si spell. Mhm. 789, to je hustý score, kolik mám minionů? Kde jsem? Já se nevidím, 72. To je trapný. Ano, zde můžeme vidět. Brenda, jménem Brenda. Fuj, do piče, Brenda.
To je divný, že ty jsi hořlavý, já máš kalhoty na sebe. To víš, nehořlavý, ne? Ne, to je cenzura proti ohnivým penisu. Třeba žádný nemá. No mu hoře. No, asi tak, ne. Kutičku ohnivou, ty jo. Čím na to mám ohnivý číro. Kasi, z čeho by ti byly vlasy, když tam máš oheň, tyjo. No právě, jako víš co, zas kolik lidí může říct, že má ohnivý číro? Třeba nějaký ten, tamten, jak jezdil na motorce, jak měl on tady nechal tu hlavu. Tady od něj nechal ty creepy. Ty neznáš ten film s tím ohnivým, Ghost Rider se jmenuje? Jo, to jsem viděl, to je mocný. No ne. To je nejlepší ta motorka. To je dobrý zkouka na film kvůli motorce, to. Ne, to ne, já tak jako hustý, jak disky začal hořet. Ten nějaký ohnivý číro, ale já myslím tady ve hře. Žádný z těch hrdinů tam má, jenom Wukong, ale ten musí mít. Hej, tady jde, on jde takhle. On pojde dolů, pojdeš dolů, že jo? Tak, on jde nahoru. Kam jde, ty vole? Hej, co je, co si sekáš? Drž hubu. Dobrý je to. Teď. Ty, kdyby ten hit, jo, měl nějaký. Co to bylo? Tyve, ty jsi mě trefil tou ultinou tak 30krát bych řekl. Nech toho. Tyve, ty mají damage, že? Nejsem tady. Nech mě, zabiju tě, prosím. Žádný surrender. Zabil jsem jí? Jo, dobré. Dobré, tyve. Dobře. Co, on to přežil? No, hurá. A je tu hej. Do Rika se nevyplatí damage, ty. Má to mail? Jo. A zraně tu i tu věž, mě teď napadá. Ne. To by bylo úplně víc, aby se s někým střílet a ještě by to zabilo. Nějakej stun nebo něco? Asi ne. Oni se u něj zabijou úplně. No ty večum na... Jste mrtví, kluci! Proč jde do něj? Chápeš to? Proč dáme Twisted Fate? Ale já nevím, co mám zachránit dřív, věž nebo ty kokoty. Asi spíš tu věž. Spíš ty kokoty, než tu věž. Ah, oni jdou dva do jednoho. Bych tam byl zakřená. No a počkej, tam je Xin Sin. Jdu prdele, sereš mě, hej. Mě to vždycky spadne na 25, pak se vrátí na 30. Co, FPS nebo? Jo. Já když natáčím, tak mám furt 60, jenom když je tam fakt efektů, tak... Tak ty máš 4-jádrový procesor, a já ne. Já mám tyhle procesor už 4 roky. Chci zaklenit desku novou. A procák. Atmok tf, teď jo. Hala, Pepa. Kam jdeš? Pojď sem. Pojď tady do sem. Ty jo, to jste nemohli počkat. Kde jsem? Já zmizel někam. Nech mě. Kam jste? On zmizel, prostě he's gone. Co děláš? Já frajera. Tyve, proč mu všechno žere? To prdel, to je zmrt. Kdo zmrděle, to je prd. Počkej! Proč jsem to dělal teda? Aspoň se vyhýlu. Jestli mi to tady ty blbečci nevezmu. Ne, pomoc. Ne, díky, hele. Já ani nemůžu jít, já se zabiju. Jo, tamhle to je pravý. Nech mě. I'm not here. I'm indukšový, možná že i teďka. Ale já bych tě chtěl zabít třeba. To těch je tady moc, hodně moc. Jo! Jo, já jsem jediný, kdo do něj může jít, jo, tak vy se u něj úplně zabijíte, se podívejte. Ne! Já nechci koukat, já si nechci vidět, nech mě! Nedávej se mutinu! Hej, dobře ty, já tě mám rád, kámo, já se neumřu. Tak díky. Dělejte! No, dobrý. Enemy, double kill. Enemy and hustling beam. Tyve, teď jsem bez zapomněl, co sám koupit. To je 400, to je hodně, no to bude 700. Měli bysme pushnout trochu. Určitě. Pushing. Já třu na záchod, tyve. Takže jsem tu sám. Takže co vám budu říkat, že mám ten monster žlutej, mi tolik nechutná, ale tak dobrý.
pardon, ale tak musím ho vypít. To by byla škoda, vylej ho. No, full, aha, to je nejhorší představa, to jsem neviděl, nedělám se snad, viděl jsem horší, ale ne. O, věžička tamhle, nefovat. Pryč vy odtud. Tu ten dí je nějaký divný úplně. Já bych se bál úplně. Iž on má ultimum, to má dobrý. Musíš se bát, když lidi nosí ultinu sebou po kapsách, do prdele musím hrát. Já chci ten buff, a on tu je, nebo ne, počkej, já musím defovat, aha, je to jedno, nic. Musíme defovat všichni, ne? Ty ve sluchátka, to si děláte prdel, teď se mi zamotaj. Pojďte se. Nemotej se mi pod nohy. To je o nervy, co, hajzle? Tady máš ty, smetku jeden, uhoř. Vyť jo, vždycky umřu. Ne, já se netrefil. Pomoct, dobrý. Pomoct, co to znamená? Clarity, pojďte sem. Ah, proč? Na mě, ne, na mě, ne, na mě, ne, na mě. Proč jdou na mě? Protože tě miluju. Zapalím tě! Ne, já nesírá to, to vy si za mě děláte srandu, že jo? Nechcete něco dělat třeba jako, nebo? Aha, vy jste... Nechcete přežít třeba jako. Takže to prohrajem, to je trapný, oni mají úplně lamský hrdiny. Ta Katarina je úplně trapná. Nejtrapnější hory, vole, já to hrdinu nechápu prostě, proč existuje. Má damage, ale prostě... Kupuje si brnění, ale má 100 damage, víš co? Má moc gulu. To z toho brnění nemá damage, vole, to má z toho manamune. Manamune! Nebylo to manamurne. To je halda, ty vole. Nebo tam chybí, já nevím. Se na to! Který zás? Kolik damage tou sekerou? Já jsem si říkal, že jde pryč. Proč jde za tím twisted fitem, když tady můžete, musíte defovat tady, kurňa. No, hurá, prdeme, defujte. On to nám najedá. Asi ne na tebe, hele, nevím, sleduj to. No, dáváš na mě guli, si borec, co? A já ti úplně jebu. Ultina! Vypadni, vypadni, utíkej. Jasný. A ta ultina mu nic neudělá, prostě co to je? Nejsem tady. Ty, co je? Zlej gul. Ta Katarina ale vydrží nic. Víc up. Já jí mám úplně málo, ty. A zkoumím taky Tormaila a ještě Varmoga. Budu za lamku, on je to jedno. Chci vyhrát. To těžko, když nemám, oni nás úplně propušovali už do base. No jasně, jděte na něj. Jenom mi dávejte damage, no, napak a tak spíš. Dobrý, chytrý kluk. No živej, já chci bejt. Živej, já chci být. Živý, mladý, ohnivý, jdeme. Ohnivý dement? Ohnivý brand, haha. Je můj friend. Tak, je oh man, jo. Kde jsou tajní dobil? Já jsem někoho tam viděl. A no, ten twist je supportne zase, já už to vidím, ha. Bahala. Já vidím, že jdou do základny, a oni šli určitě na barona, vel. Šli, no. Chceme ještě podívat? No jasný, viď, a jak pak uteču ty chytrý. Já nevím, ty hoříš, ne, tak... Je zapálím, popálím pod ním a zem. Tak hoď na sebe vodu, bude z tebe pára a pak se to, víš co, se děl s drakama, ne? Vražda minionu. Já mu to úplně sebral. Jo, jo, mám na Tornmaila, doufám, že jo, jo. Teleportuju se domů, a domů, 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 jsem doma. A já jdu domů. Manu, já chci Manu, díky za Manu, pojďte na Manu. Oni mají někoho na up, ale má jenom. Koho? Vy jste ta, nebo? Katarína. No, úplně jsme zabili.
Jsi se... A ne, Jorik, ty, já jsem... Ty vole, já tady jdu celou dobu za Ezra, ale vůbec jsem se ho nevšiml. Cípni. Ty ve, pojď se mach cípni, neser mě. Sorry. No díky, jo, on tam přijde, jenom se roztočí a já jsem si ho stýlnul, protože jsem ten, jak se tomu říká, no, ten prostě debil, no. Ty cípneš. A nechci nezabijet je. Trošku damage by asi mohl mít, to vlastně má mě života, co? Vaka, vaka, jupi, já jsem Rihanna. A přitom zpívá někdo jiný, ne? Shakira. Pojď sem! Ha, mám rád ESO, jdeme na věž do prdele. Nechoď domů! Nechoď domů! ESO, jdeme. Ježiš, to jsi taký kretén, už musí chodit domů. Co na tom baví jako? Hej, když to tankneš, tak jdeme na to, dělej, máš lifestyle. Jdi, ser na ty miniony, ty sem přijdu další. A ne, seru, oni jsou silný, vole. Tak, jdeme, rychle. Jupi, attack speed funguje, všechno možný, dělej, pojď. Toxin už je zas živej, musím pušnout aspoň ještě jednu věž. Ty máš nějaký... A je. Ha, počkej, já jsem neměl flash. A já jsem věděl, že tam dá tu. Sorry kámo, nemůžu. Jupi! Ah! Cože? Tak to jsem peposl. Jasný, no problém, úplně mě zabil. Tělčím na to! Dva lifestealeři, a on umře! Ale úplně hustě ho zabil. Co mi líbilo teď. Běž dole. Úplně si v lifesteala oni. Halda, ne, trouhelník. Jasný. Jasný. Já jsem teď ten PewDiePie. Já jsem ten Sevežan. A on taky, takže já jsem Olaf. Můžu si představit video v takovýmhle jádrech, ty vole. Jo. To je hustý, pe. Až tak kdyby dá amnížu, mi se postral. Amnézy, já ne, jak to říká, sorry lidi. A jemu vůbec nevadí střílit do mě, věčně to nevá. Do twisty ta nezabije, a já už budu živej, takže rychle. Co to děláme? Bytot, nám nedá jiný bytot, bože. No jasně. Killing spree, oh man. Tyjo, na to jak ten jí nemá vůbec damage, tak tyjo, má do skillu. Nemá damage, má 360 damage, on nemá jo. Damage. No a když ho někoho seká, tak je, když neseká. Tak třeba má armor a tak, víš, nebo Thormail a teda Varmoga. Tak to je v tom případě na počkej, nech mi ho. Ne, já jsem si šel první. No, tak dělej. Kde jsem ten, Jorik? Já tě ho dám, až umřu, zabiješ Jorika, víš co. Tady není. Počkej, oni sem přijdou všichni, jdeme pryč. Ne, oni jdou na barona, to nevíš. Prostě no. Jo, Xine, ty můj malej syne. Pojď dáme dva versus jeden. Ta čtyři no, nevadí. Sekera, hele, do zadku. Počkej, ty nejsi na sekery, jo. Tak sorry, že jsem se splet v té orientaci. Pak mi to mrzí. Xin, jdeme na něj. World. Já jí mám tak rád. Já budeme mám... stát u baru na pes chovaný, víš co, dáme si neviditelnost. Ne, to nevím. Dobrý den, je tu někdo? Na ně. Mohli bysme na něj jít, ale. Nemohli, oni tam půjdou taky, víš co, a zabijou nás. Plně, takhle. Co jsou, já jsem je... Sniper, ty vole. Já jako zabiju, ani nevím, jak jsem to dělal. Ty dobrý. Ej, cože, já jsem je přežil, to je hustý. No a teď jdeme na barona, jdeme na barona. Jo. Hej, nechoď domů, buď tady. To je blbec. Jdeme, dělej rychle, tak, no tankni. Ty máš lifesteal, tak jiné. Mě zabije, vole, musí jít, mastery. Jdeš. No prostě do mě. Se mu líbíš třeba, víš co? No jasně. Dojde do mě, vole, ale už je mrtvej. Tak, a jdu domů. Ne. Počkejte, já mám damanu. Mě mana nezajímá, co jí domů. 1666 goldů. Report Katarína a proč, protože je blbá, no a co, jako s ním máme dělat, tum, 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 tum. Ty vole, teď si koupím Varmoga, Varmoga, Varmoga. Mě se jebe v hlavě. Tady jdu minioni, je hodně minionů a jdou tam všichni, já jdu s nimi, a počkejte na mě. 459 damage, tak to je kokot. Kdo?
Kdo asi, jo? No tak, to je, může být víc lidí. No a jo. No počkej, tam ten 411, ten za tebou, Pepík. To mě nezajímá. A ty máš kolik? 305, jaký dobrý. O, já mám 350, no a půj, musím si koupit Rabadona a budu mít ještě víc a půj. Jestli si to teda stíhnu koupit. Tu. Ty vole, já si myslím, že jsem ty, hej. To je hustý. Dun. Nechte tu věž vybuzeran, ty malý. Hele, Twisted, pojď sem. I will kill you. I will lick you. No, tak nic. Tak. Akorát, že mi toho barona využijem na defování, no, to je docela na nic. Tepe jedno, víš co? Smohu máme my a goldy z něj. Oni mají hovno. Maj. Kolik mám života? Ha, malinko. Halala, pojdem do něj, pojď takoby do základny. Ne. Pomoc. No chopej ty, blbečku. Si myslíš jako? No, jakože mě zabije třeba, víš co. Tak udělal to, víš co, nemám, nemě mu to zaslí. Nechte mě. Pojď na mě ultinu, ne? Pojď na mě ultinu, uděj fréra. Před kamarádama, ty pič. A on by tě nezabil. Zabil. Myslíš, jo? Jo, já to vím. Dobře. Ahoj kámo, já tady budu se udělat. No jsem ho zabil tak, jo. Assisty for the win, to je nepřítel teda, kamarád, já nevím. Hele, jak je za ním. Sice se zabijí sám sebe, ale... On se zabije, oni ten má stříčku na to. Úplně ho zabil. Dělej! Utina! Steel! No. Tak ne. Já to nechápu, on vždycky úplně čeká, to prostě musí abys měl grenom. Třeba cooldown existuje, ne? Ty neznáš tu věc. Určitě, když tu ultinu ještě nepoužil, tak na ní bude mít cooldown, že jo? No. Takhle to bývá. On už ji ale dlouho nepoužil, co jsem se díval. Já to ale, já jsem lanka. To bude dobrý. Já taky. 431 up. Na 12, 12, 8, ty jo. Skoro, jak kdybych se postral. Ještě jednoho Rabadona a je to. Tankněte to, když není Rick živej. Ale pozor Katarína. Já nechci dva marmoga, chci něco na damage na život, ty jo. Já mám pen, no, to je hustý. Tak co uděláš? Tohle to, díky. Co je, vole? Dobrý den. Ty vole, já to trefím předně. Berku, čum teda můj sekeru, mám dobrou sekeru, co? A proč nemůžu hodit dvě, když mám dvě, ty vole, to je blbost. Jako ty vole, to házím, jak kdybych byl slepej, doopravdy. No, dělej. Ty vole, ona přežije, to čo? Nechci. Tak žijete nebo nežijete? Jo, zabil, hej! Tak to je hustý, ty vole. Jí ho zabil. Ne! Jo, počkejte, ten Jory, kurva. Tak. Já jsem z něco jinýho. Tohle jsem si mohl koupit. A ten hlavně. Dobrý. Dej ten věž. Počkej, vy jste ho zabili, ne? Ne? Jo, já jsem ho zabil. No, já ne. Katarina, ona je. To je afrika, vole, bych řekl. Vlastně. Tak když to teď, kde pak živej, Xin? No vlastně já to píšu kapslokem, ty. No to řekl, já to napíšu a ona se dá pryč. Asi GG bych řekl. Ne, já nechci, já chci ještě hrát, prosím. A už tak ne. Dík, no. Tak jo, takže... Ne, ticho, držu mu. Teď bude 5 minut ticho a pak něco řekneme. Ne, ahoj, děkuju za sklídnutí, nezapomeňte dát odběr a napsat do komentáře everyday, ahoj.